koronavirové pauze se v prvním kole proti sobě utkaly pražské Čakovice a středočeské Čelákovice. Do utkání nastoupily Čakovice v nejsilnějším složení. Čelákovice, které prochází generační obměnou, přijali bez Kylíka. V úvodních dvojicích zvítězili domácí Čakovice. Stejně tak ve trojicích a zdálo se, že utkání bude rychle hotové. Jenže Čelákovice utkání nevzdali a vložené dvojice i singla vyhráli. Navíc zvládli ve třech setech odvetné trojice a utkání zdramatizovali. Domácí ale nakonec roli papírového favorita zvládli a vyhráli 6-4.